Malá firma Indian Head, samozřejmě s výrobou v Číně, vyrábí mnoho dětkovských zavíráků, štokmeny, trappery a podobně, ale mezi nimi vynikají dva tyhle ty zavíráky 4 a 3 čtvrtě palce, protože jsou krásně designově navržený. Je to opravdu nůž použitelný pro turisty, houbaře. Výhodou je nízká cena, dokonce tenhle nůž se prodává ve slevě, protože když vám přijde, tak ta pojistka nezapadá. Američani si s tím nevědějí rady, ale stačí s ním takhle dvakrát švihnout a je rozchozená. Takže děkujeme za slevu. Máme za ní funkční nůž.